3. prosince a s kamarádem Kubou jsme si vyjeli pravděpodobně na jednu z našich posledních letošních výprav. Vybrali jsme si Tovačovská jezera. Tuhle tu vodu znám moc dobře. S kaprařinou jsem tady začínal, chytil jsem tady svého prvního kapra na Boilies. Účastnil jsem se tady několika závodů, takže tuhle tu vodu mám opravdu rád. Mám na ní výborné vzpomínky. Takže jsme vyjeli zkusit štěstí i v prosinci. Voda má 7 stupňů, což si myslím, že je opravdu dobré pro lov velkých kaprů. Doufáme, že menší kapři už nebudou tolik aktivní a podaří se nám chytit některýho z místních obrů. Teď je večer, tak jsme stihli ještě za světla rozvíst naše pruty. Zvolili jsme různé hloubky. Kuba si vybral mělčí stranu, chytá na nějakých 8 až 10 metrech. Já chytám na největší hloubce v jezeře. Pokládám montáže od 12 do 15 metrů a uvidíme, kde to bude nejvíc fungovat. Pruty jsou ve vodě, tak uvidíme, co se bude dít první noc. První večer na Tovačově a hnedka takovýhle krásný kapr. Váží lehce přes 14 kg. Zabral mi na Boilies skvělém kryl s mojí oblíbenou banánovou plovkou od Solaru. V esenci hruška banán. A docela mě potrápil při zdolávání na vodě. Doufám, že nezůstane pouze u tohohle kapra, ale že přijde i nějaký tučný lisec. Začátek prosince, voda necelých 7 stupňů. Tak jsem začal chytat na liver protein, rozkrmil jsem to pár kily bojilý klobása. Jako nástrahu jsem použil 18 mm kuličku s malou plovkou, ale po sérii menších kaprů jsem byl nucen nástrahy zvětšit. Našel jsem tam 24 Club Mixu jako v létě s větší plovkou a přišel tenhle krasavec. Ryba má kolem 10 kg. Konečně slušnější ryba, myslím si, na takhle studenou vodu, začátek prosince, parádní ryba.
před námi poslední noc výpravy. Zatím se nám povedlo chytit více než 10 kaprů, takže aktivita ryb je vysoká. Bohužel se jedná spíš o menší kusy, s čím jsme moc nepočítali. Mysleli jsme si, že v takhle chladné prosincové vodě už menší ryby nebudou tolik aktivní, ale nepotvrdilo se to. Chytili jsme i dvě ryby přes 10 kg, takže máme radost alespoň z takového úspěchu. Ještě se mi stala taková nemilá věc ráno, jsem měl záběr, rybu jsem zkoušel zdolávat ze břehu, ale o nějakou hranu mi to uřízla a před chvíli mi kaprař chytající vedle přinesl můj návazec s tím, že na něm visel lisec okolo 16 kg, až jsem mu zamotal do prutu. To mě docela štve, protože lisce bych zde strašně rád chytil, tak trošku se mi vyhýbají. Chytám většinou spíš upináče tady. Takže to jsem trošku naštvaný. Ale doufám, že se to zlomí a dneska v noci přijde konečně tlustej lisec. Tady poslední den naší výpravy. Trošku se nám rozfoukalo. Měl jsem jízdu, kapr si pořád bral z cívky, tak jsem se musel odhodlat, vydat se za ním do těch vln. A je z toho takovýhle bojovnej šupináč. Před asi dvakrát jsem říkal, že bych si přál tlustýho lisce, ale vidíte to prostě. Na to vačově jsou mi souzeni pouze takovýhle šupináči. Rád bych vám řekl i pár věcí o montážích a o krmení, které tady používám. Začal bych vlascem, ten používám od P-Line Fluoroclear v čiré barvě o průměru 0,35. Vyvážím pruty nějakých 200, maximálně 300 metrů, takže jsem zvolil tenhle ten vlasec. Asi kdybych vozil na větší vzdálenost, tak bych použil extrusion od P-Line, ale na tuhle tu vzdálenost mi bohatě stačí Fluoroclear. Jako další část montáže je šokovka, tu používám taky od P-Line, je to CXX Strong, je to celkem nová věc. Použil jsem ji tady na závodech, na Carblize, na Tovačově, byl jsem s ní velmi spokojený. Je to průměr 0,45 mm a oproti jiným šokovkám se tolik nekroutí, takže zatím jsem s ní dost spokojený. Na poslední metr montáže používám Fluorocarbon Ghost, průměru 0,60, nosnost 50 liber. Téhle čiré vodě je dost nenápadný, takže dost vydrží i na oděr. Takže ten používám taky. Jako závěsky jsem si vybral závěsky od Solaru, protože z nich vždycky na 100% odpadne olovo. To tady potřebuju, protože používám olova v hmotnosti 200 gramů. Takže potřebuju, aby to olovo pokaždé odpadlo a netahal kapra i s tím těžkým olovem a třeba ho díky tomu nevyřezal. Návazec používám z klasické potahované šňůrky. Háčky, jako ve většině případů TCF Heavy Carb velikost 4. Může se vám to zdát být dost velký háček na to, že je prosinec, ale používám ho téměř celoročně. A vzhledem k tomu, že tady chytám na nástrahy o velikosti 20 mm, tak si myslím, že ten háček je absolutně úměrný té nástraze. A na počtu záběrů nebylo vidět, že by rybám vadil velký háček. Tyhle háčky vždycky doplňuji ještě o vlasové rovnátko a o kroužek. Takže je to v podstatě bluffback rig. Je to klasická montáž, která se dá použít na kterékoliv vodě, kam pojedete, a vždycky bude úspěšná.
Tak, teďka bych přešel ke krmení. Vzali jsme si sebou několik druhů boilisů. Já jsem zvolil boilis Galem Krill. Chytal jsem na něho téměř celou letošní sezónu. A byl jsem s ním spokojený, takže jsem ho vzal i tentokrát. V začátku jsem ho doplňoval i o plovoucí boilisy. Ať to od banán, od solaru nebo chili club plovku. Ale malé ryby jsou dost aktivní, takže jsem to nakonec překopal a chytám na samostatnou 20 mm nástrahu, kterou jsem nechal hnedka od začátku, když jsme přijeli vymočit u belíku, aby byla taková vymočená a nebyla tolik atraktivní pro tu malou rybu. Takže jako nástrahu používám tuhle tu 20 vymočenou, krmím k tomu zhruba 20 až 30 deka boilisů. Ten dávám klasický, nevymočený, aby byl atraktivnější a ta menší ryba si spíš vzala tohleto krmení a ta nástraha tam vydržela čekat na tu větší rybu. Celkem to funguje, už ty zábery malých ryb jsme eliminovali. Tento teďka chytáme ryby těch 9, 10 až 12 kilo, takže nějaký smysl to mělo. A uvidíme, ještě máme chvilku času, tak třeba přijde nějaká větší ryba. Naše výprava je u konce. S Kubou se nám podařilo chytit více než 15 kaprů. Největší vážil 14 kg. K tomu další 3 ryby přes 10 kg. Takže jsme docela spokojení. Vysněný tlustý lisec nepřišel, ale je to dobře, protože už plánuju další akci. A když to čas dovolí, tak bych se tady chtěl ještě letos ukázat. A minimálně 3 dny si tady zachytat a pokusit se pokořit toto jezero.